Jak přijede Česká televize za Bačou na Slovensko a říká, jak je to možné, že jste se dožil vlastně tady, jako je to tady krásný a příroda, všechno super, ale 94 let je krásný, ne? A on, víte čo, ráno se zobudím, vypijem pol deci borovičky. Ne, tak to nejde, my jsme veřejnoprávní televize, tohle to je propagace alkoholismu, tak místo toho panáka řekněte, že jste si přečet knížku třeba, nebo... Dobré. Ráno se zobudím, prečítám knihu, hej. Ďalšiu prečítám, ještě raz jednu prečítám. Idem k Lacovi, tam čítame, čítame. Popoludní ideme do knižnice a čítame, čítame, čítame. Nad ráno ideme k Jožovi, lebo on má i tlačiareň. Jak Bača říká svojí kamarádce, Terka, tak ti povím, teda, pěkná si takto, pěkné vlasy máš, to ti přistane také vlasy, a i šaty máš pěkné, naozaj, vlasy, šaty, pěkné, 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 a i topánky pěkné, pěkné, pěkná si, tak to ti to velmi přistane, a ona, Bača, ty ma chceš jebať, jaj, aj múdra si, aj múdra. Sedí Bača u ohně, ale už je moderní Bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká, Bačo, sem čušaj do piče, sadni si. Pofajčíš. Tak Ježíš veme to, tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. V Tatranské Lomnici v hotelu v pátém patře bydlí nějaký arabský host a protože se chodí modlit každý den v 5 hodin, tak se jde na balkon vyprášit koberec. A teď s ním klepe na tom balkóně a dole jde nějaký Bača, kouká na něj a... Čo, Aladin, neštartuje, neštartuje! Dva kamarádi chlastají spolu Bačové v hospodě a on říká, Štefan, stál sa oborovičku, ale o velku, že keď si takto lahneš na stôl, tak ti doprostred čela takú malú hnedú bodku vyserem. A však to nie je možné. Sa stáv? Dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku, a on, no čo, prehral som. V Nízkych Tatrách Bača visí za jednu ruku na dvou prstech a čte si knížku a přijde frér a dobrý den, Bača, my jsme z televize Markýza, vraj tu bývá Bača, čo má také zvláštné schopnosti. A on, to bude pičovina. U Bačové v hospodě, ten říká, Štefan, prosím tě, já bych som velmi súrně potřeboval požičať 100 korunáčku, nemůžeš? A on, vieš čo? Keď ti požičám, budem nasraný, hej. Keď ti nepožičám, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. Myslivec Čech přijede za svým kamarádem za Bačou do Tater a teď kouká na ty Tatry a říká, kamaráde, to jsou kopce teda. To ne jako ten můj revír v těch Krkonoších, to jsou krtince proti tomu. Hele, ale v těch Krkonoších, tam je taková ozvěna. Já když do těch Krkonoš zavolám, jak je ti Rakousko, tak se ještě dvakrát ozve, ousko, ousko. A tady to musí být bomba, ale. Počkej, já to zkusím a volím. Ne, ne, nerob to, nerob to. Tu v Tatrách je velmi čudná ozvěna. Říká, jak čudná ozvěna? Včera jsem takto do Tatier zavolal, chalani, do roboty. A víš, hodinu jsem počul, choď do ryti, koko! Šutná. Machrují takhle před sebou Američan, Rusák a Bača ze Slovenska a ten Američan říká, my máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plnýma nádrž to nepřeletí na druhý konec. A Rusák říká, u nás, když vaříme bors, to tak velký chrnec, že polivku míchaj dvě jaderný ponorky. A Bača říká, já mám kamoša, to je těž Bača, on je zo starého Smokovca. A tomu, keď se kokot postaví, tak si mu takto 17 havranů posadí.
A Američan říká, tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí s obtížema, jako na rezervu, ale přeletí, to je teda přeletí. A Rusák říká, u nás to nemyslí dvě jaderné ponorky, ale varecka, ale obrovská varecka. A ten Bača, a já jsem klamal, on nie je zo starého Smokovca, on je z nového Smokovca. Přijede reportér za Bačou a říká, no a vy, ako dlho tu býváte takto hore s ovcami? Já tu hore s ovcami bývám 42 rokov. 42 rokov, no to je pekné, to je pekné. Ano, a máte tu aj kamarátov a susedov, že sa môžete porozprávať? Nie, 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 iba ja a ovce. No ale také veci, čo ja viem, že máme novú pani prezidentku, aká je situácia vo svete, to viete, nie? Neviem nič, nemám elektrinu ani televíziu, iba ovce. No dobré, ale tak čo ja viem, tak bezpečný sex, to poznáte, nie? Hej, hej, označím si tie, čo kopú. Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povězte tu u soudu, čo jste viděli. Dobrý, dobrý. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozrím do kroviska a tam vám je bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozrím do kroviska, tam taká je bačka. Bača, povedzte súlož, hej? Dobre, dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozrím do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká je bačka prišla. Bača se ožere, tak aby neupadl, tak se takhle opře v hospodě a za chvilku si všimne tý svojí ruky a... Jaj? Fíha. Štefan, pojď sem. Pozri se hen tam dole, mám tam chlpy? Hej, máš tam chlpy. Jaj? Mám tam aj vajcia? Vajcia tam nemáš. Škoda, to by bol dobrý kokot.